Šusposom nebo jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na komiks Requiem, Upíří rytíř, což je nová komiksová sérka, kterou tady vydávají Krváci. V tomhletom najdeme první tři alba. Píše to Pat Mills, který si to celý vymyslel a kreslí to Olivier Ledroit. Pokud jste byli na loňském Krvekonu speciál, tak Pat Mills tam o tom sáhodlouze mluvil. Je to komiks, který si vytvářel částečně tak jako pro radost, kdy se sebe chtěl dostat spoustu věcí, co ho frustrovalo, takže do toho komiksu obsazuje lidi, kteří ho v minulosti hodně štvali, třeba svoje bývalý učitele. A je to takhle jako strašná brutální krvavá zábava, která ale není vyloženě tupá jako třeba Lobo. Na pozadí tady všeho toho masakrování se tam objevuje i docela zajímavý příběh, kdy hlavním hrdinou je nácek, který někde na východní frontě umře a dostane se do pekla. A peklo v Milsově fantazie vypadá tak, že podle toho, co jste dělali zrovna za hříchy, tak se v tom pekle zhrodíte. Můžete být upír, můžete být kentaur, můžete být ghoul, můžete být cokoliv jinýho. A tyhle ty jednotlivý frakce soupeří o moc. Jo, on sám to v předmluvě popisuje jako takovou hru o trůny, protože co si budeme povídat, hra o trůny je cool a prodává to. Ale v těch prvních třech albech na to úplně zatím moc nespolíhejte. Zatím je to primárně akční rubanice, je první album vyloženě, tam se hlavní hrdina dostane do pekla, projde výcvikem a dekosit jiný potvory, který jsou zrovna potřeba. V těch dalších pozvolna právě tomu Pat Mills přidává další vrstvy, asi mu došlo, že o ten komiks je zájem, že lidi chtějí číst další dobrodružství a různě si to upravuje, docela jako retkonuje věci z té jedničky, ale retkonuje je způsobem, který mě přišel fajn, že u toho hlavního hrdiny třeba v prvním albumu něco zjišťujeme, on se jeví nějak a jakmile dočtete třetí album, tak zjistíte, že to bylo úplně špatně a že on se jeví ve skutečnosti nějak úplně jinak. Já vždycky jako na začátku ten Mills odkrývá nějakou novou informaci, něco, co jsme o té postavě netušili a rázem to prostě ten děj otáčí třeba o 180 stupňů. A je to takhle hrozně prima. Baví mě na tom ta Millsova fantazie, ale Ledroitova fantazie, s jakou kreslí a navrhují ty postavy, které jsou jako šílený. Je to celý dělaný takovým jako gotickým stylem, kdy peklo odmítá moderní technologie, takže tam máme jako velkolepý katedrály, máme tam fakt jako úchylný oblečky, kde mají upíři pomalovaný ksichty, mají nějaký jako latexy s bodákama, mají různý perverzní zbraně, mučí se tam na dekadentních večírcích, popíjí krev a fakt mě jako bavilo jako otáčet těma stránkama, koukat se na to, jak se tam rubou, že je to skvěle nakreslený tím Ledroitem, rubou se tam stylem, že Millsovi v tom není nic svatý a kromě lidí, co ho štvali, jako byl jeho bývalý učitel, tam obsazuje i třeba matku Terezu a jiný historický postavy, který on vnímá strašně negativně a taky si s nima takhle jako vyřizuje účty. Díky tomu, že ten komiks nebo to evropský album má málo stránek, tak se toho tam snaží narvat co nejvíc a je to úplně božsky nakreslený tím Ledroitem, který si fakt jako dává na tom echt záležet a i u takhle akční blbiny prokresluje každou věc v pozadí. Stačí se podívat na nějakou tu gotickou katedrálu a tam vidíte prostě každého chrliče a každý ornament na věžičce, to je úplně boží. Jo, fakt jako jsou to jatka, precizně vykreslený jatka a jsem strašně rád, že to vyšlo v tomhletom velkým formátu, protože se to jako budete koukat na každý osten na těch oblečkách a brnění těch hrdinů. A já jsem spokojený a chci další díly. Jako tohle mě fakt jako sedlo. Je to akční blbina, je to Evropa, od které nic nečekejte, u toho vypnete, u toho se budete koukat, jak se upír mydlí s někým, ale přišlo mi to hrozně prýma právě proto, že je to akční blbost, ale má to i ty další vrstvy, které se tam budou rozvíjet. Tak, to by bylo Requiem. Díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.